Pořád se něco děje, a to nejen na sálech kulturních domů večer, ale také přes den. A to nejen uvnitř, ale také venku. Třeba tady na Lužáku v Lužicích se borci a borkyně připravují na triatlon. Bude to soutěž o velkého a malého drsňáka. Takže my se zkusíme tady kluků zrovna zeptat. Kluci, jak se těšíte? Trochu. Je vám zima? Jo. Jak dlouho poběžíte trať? Nevím, tak 16 minut. Hodně foukalo a tak byla opravdová zima. V této zimě vlézt do vody, která měla okolo 4 stupňů Celsia, a plavat, potom se převléknout a jet na kole a na závěr běžet okolo Lužáku v bahně, tak to tedy klobouk dolů před všemi účastníky. Jakou tradici má lužický drsňák, tak to jsme se zeptali jednoho z organizátorů a předsedy oddílu sportovního plavání v Hodoníně, pana Jiřího Beneše. Nacházíme se u vodní plochy Lužák v Lužicích a koná se zde třetí ročník lužického drsňáka, což je zimní triatlon, kterým se otevírá triatlonová sezóna v České republice. Byla nějaký problém s hladinou, že vlastně ještě doteďka byla zamrzlá hladina, museli jste nějakým způsobem rozbíjet? Tak sem na Lužák vlastně chodí pravidelně parta otužilců, kteří se tady otužují v průběhu celé zimy, kteří tu ledovou hladinu pravidelně odkrývají, a my jsme minulý týden udělali velký odkrytí a naštěstí nám to během tohoto týdne moc nezamrzlo, takže je to dobrý. Na jaký závod se dneska můžeme těšit, jaká je trasa? Je to triatlon, to znamená plavání, kolo, běh, a pořádáme to ve dvou velikostech, velký drsňák, malý drsňák. Velký drsňák je primárně pro dospělý a tam je teda 100 plavání, 6 km kolo a 3 km běh. A u toho malého drsňáka, který je teda zaměřen zejména na děti, ale můžou si ho dát i dospělí, kteří nechtějí na velký, a tam je 25, 3 a 650 metrů. Jakou máte letos účast? Letos v tuhle chvíli tam je necelých 60 lidí nahlášených. Nejen muži, ale také ženy a děti se postupně vydávali na zimní trať vstříc novým dobrodružstvím. Je tady i hodně dětí, protože to jsou děti z našeho plaveckého oddílu, který začali se otužovat a chodí, a celkem je to chytlo. My totiž v létě plaveme český pohár dálkového plavání. Přeplavali jsme v loňském roce i kanál La Manche a tam se to otužování na tohle ty věci hodně hodí a ty děcka to baví. Tak a teď se zeptáme pro takové normální lidi, kteří by třeba chtěli začít. Takže jak pomalu začít a hlavně, jak to přispívá zdraví tady to otužování? Samozřejmě jsou větší experti na otužování než jsem já, nicméně pomáhá to, vyplaví se opravdu endorfiny, které člověka nakopnou. Pro takového toho amatérského otužilce se říká, že by tam měl strávit zhruba tolik, kolik je teplota vody, plus maximálně 5 minut navíc, takže jestliže má teplota vody 3 stupně, tak maximálně, aby tam byl do těch 8 minut. My to tak děláme a všichni s tím to zvládáme a nemáme s tím žádný problém. Kromě dětí se závodu zúčastnilo i spousta žen, a to dokonce až ze zahraničí. Připravovala jste se nějak speciálně pro tento závod? Tak my chodíme tak s babama, tak. Otužujete? Týdně, ano. Tady na Lužáku? V Sudoměřicách. Jsme ze Skalice. Aha, takže kolik vás tady přijelo? Vy máte i krásně, jste vyladěné čepičkama, takže kolik vás přijelo? Je 5. My jsme se nepřipravovali, to byl taký spontánní nápad a jsme tu prvýkrát a super. Jaká je cena pro takového největšího drsňáka, který to tady dneska vyhraje? Cena je poukázka v hodnotě 500 korun. Tímto samozřejmě všem, kteří nás podporují, moc krát děkujeme a budeme pořádat i další akce. Výhrou pro každého je však hlavně to, že závod vůbec dokončí a doběhnou do cíle. Co dalšího váš plavecký oddíl chystá? Co se týče dálkového plavání a otevřené vody, tak bych chtěl pozvat všechny lidi na Lužickou míli, která se letos dostala do oficiálního programu Českého poháru. Takže 8. června zde na Lužáku bude oficiální závod Českého poháru v dálkovém plavání, kde se potká celá česká špička dálkového plavání. Takže všechny na tuto událost srdečně zveme.
Přijďte si i vy v červnu na Lužák zaplavat a zazávodit a hlavně změřit své síly sám se sebou.